Že tam běží krásně. Běží krásně. Takže nejlepší česká závodnice dnes na 52. příčce. Hele, krásný, 52. místo. Hele, Tereza. Sajmová mezi nimi určitě nebyla. A tady finish, který nás těší, protože Tereza Hrochová ještě v sobě našla dost sil na to, aby v samotném závěru zrychlila. Je na 58. místě, čas 2:42:25, ještě tam porazila Polku Machovou. Pro Terezu Hrochovou. No já si myslím, že tady s tím krásným cílem, cílovým sprintem, hele, naše dvě děvčata fantasticky sprintovali, mají krásný běžecký styl. Strašně moc děkuju, že jsme byli schopni takhle společně vydržet. Díky moc za podporu a běžte běhat. Prostě běž.